Yeah, it's a wonderful day to be alive. Nádherný den, kdy můžeme žít. Zpívali jste krásně. Praise the Lord. Hallelujah. Is anybody so sad this morning? Je někdo hodně smutný? Hodně. Hodně. Hodně ne. Hodně ne. Well, you can't be sad in this kind of presence of God. V takovéhle Boží přítomnosti nevydržíš smutný. Look around you, and if your neighbor is sad, just change your seat. Podívej se kolem sebe, pokud je tvůj soused nějak smutný, či jinak poškozen smutkem, tak se přestěhuj. I don't want to sit around these sad people. Řekni, já tady kolem takovýchhle spruzených sedět nebudu. I don't know about if you go to a restaurant, you want to enjoy a nice meal, a nice evening meal. You know? Například, chystáš se do restaurace, chceš si užít klidný večer s dobrým jídlem. And everybody is like, a všichni kolem tebe koukají, like jako kdyby byli v koncentráku. V koncentráku. Tak já myslím, že stojí za to se zvednout a jít do jiné restaurace. But the news we bring is a good news. Zpráva, kterou přinášíme, je dobrá zpráva. You can't keep on hearing good news and still be sad. Není možné pořád slyšet dobrou zprávu a zůstat smutný. The message of resurrection. Poselství vzkříšení is a wonderful message. Je nádherné poselství. It's a glorious message. Slavné poselství. It is the best news of all. Nejlepší zpráva ze všech. Somebody say hallelujah. Hallelujah. And Father, we love you. Otče, my tě milujeme dnes ráno. Thank you. Děkujeme ti. I give myself to you. Otče, já se ti vydávám. Come, Holy Ghost, come, anoint me, Lord God. Svatý, pomaž mě, Pane. In this short moment. Na ten krásný, krátký moment. Help us make the best of it. Pomož nám to, co nejlépe využít. Každý nečistý hlas, ať je umlčen. Každá nečistá přítomnost a skutky nepřítele, ať zmlknou ve jménu Ježíše. Pokrývám tohle místo a lidi krví Ježíše Krista. Thank you, dear Father. Děkuji, drahý Otče. Let's quickly get back to that place in Luke 24. Vrátíme se rychle do Lukáše 24. And we hear the, we really read about the this wonderful morning as the women went to the sepulchre. Už jsme to několikrát četli, to nádherné ráno, když ženy vyšly k hrobu. And found the stone rolled away. Našli kámen odvalený od hrobu. Anděl jim řekl, že tady není, že je vzkříšen. Why seek ye the living among the dead? Proč hledáte živého mezi mrtvými? The resurrection. Vzkříšení. For anyone that understands it. Pro kohokoliv, kdo mu porozumí. And walks in the light of it. A kdo bude chodit ve světle. Is the greatest shift of all time. Tak vzkříšení je největší přesun ve všech dobách. It's beyond quantum leap. Je to jako kvantový skok. And of not just of the Lord Jesus Christ. A nejenom pro Pána Ježíše Krista. But of all that believe in him and know him and love him. Pro všechny, kdo v něj věří, kdo ho znají a kdo ho milují. Whenever I have any problem or any pressure or any need. Kdykoliv já mám nějaký problém, jsem pod tlakem, nebo mám potřebu. I always tell myself. Tak si vždycky říkám. The answer must be in the word. Odpověď musí být ve slově. There must be answer in this book. Tady v té knize musí být pro mě odpověď. And I need to find it. A já ji musím najít. Tell your neighbor, řekni sousedovi, the answer odpověď must be in this book. Musí být v této knize, you just have to find it. Jen ji musíš najít. I don't care what kind of problem we may have. Je to jedno, jaký to může být problém. Okay, so look at what happened here. So Mary, they told Peter them that they went there, they saw angel, and the stone is rolled away. Marie přišla k apoštolům a říkala jim, že byli u hrobu, že kámen je odvalen. And Peter ran to the sepulchre. Petr se rozběhl k hrobu. And they saw that truly, he was not there. A zjistili, že opravdu to tělo tam není. And they were wondering what had really happened. A nechápali, co se tedy mohlo stát. And then we look at there. In verse 13 again. A znovu 13. verš. These two of the disciples were going to the village called Emmaus. Dva učedníci šli do vesnice jménem Emmausy. And they talked together of all that have happened. A mluvili o tom, co se stalo. And Jesus came near and talked also with them. Ježíš se k ním přiblížil a k té konverzaci se připojil. They did not know that it was Jesus. Ale oni nepoznali, že to byl Ježíš. Their eyes were suspended. Jejich oči byly drženy, je napsáno. That happens to today.
A to se děje do dneška. Unless the Lord open your eyes to see that he's present, you will not know. Pokud ti Pán neotevře oči, abys viděl, že je přítomný, tak to nepoznáš. You just have to know by his word. Musíš to zjistit v jeho slově. That he is here. Vědět, že on je tady, že je s tebou. Even if you not see him with your eye like i když ho fyzicky nemusíš vidět očima, přesto musíš vědět, že jeho slovo je pravdivé. You don't have to wait for a feeling or nemusíš čekat na nějaké pocity, znamení nebo něco what takového. The Bible says is true. Co Bible říká, je pravda. He is risen. On je vzkříšen a je živý. Somebody say hallelujah. Řekni hallelujah. So he was asking them, what are you talking about? Ježíš se ptal těch učedníků, o čem to mluvíte, že jste tak smutní? And they said, are you just a foreigner here? A oni mu odpověděli, co, ty seš cizinec, don't you know what happened nebo co? Ty nevíš, co se dělo v těchhle dnech? A on se jich ptal, co se dělo? And then he began, they began to tell of all that have happened. A oni mu začali vyprávět o tom, co se všechno stalo. And then in verse 25, verš 25, he said unto them, O fools, as love hard to believe all that the scriptures prophets have spoken. Studijní, a on jim řekl, o nerozumní a zpozdilého srdce, abyste věřili tomu všemu, co mluvili proroci. Now read verse 26 together, please. A 26. verš si přečteme společně, čteme z obrazovky teď. Což to neměl Kristus vytrpět a vejít do své slávy? Now, one more time, like Christians now. Ještě jednou to přečti jako křesťan. Což to neměl Kristus vytrpět a vejít do své slávy? You see, you have to understand the resurrection. Musíte pochopit vzkříšení. It is the entrance back to glory. Je to vstup zpátky do slávy. That's what it means to be saved. To znamená být spasen. That's what it means to be born again. To znamená narodit That's se znovu. What it means to believe in Jesus Christ. Znamená uvěřit v Ježíše Krista. When you understand the resurrection, když pochopíš vzkříšení Ježíše Krista, it is the entrance back to glory. Je to vstup zpátky do slávy. Why did Christ come to earth? Proč Kristus přišel na zem? To die on the cross, zemřel na kříži pay such a price. A zaplatil takovou obrovskou cenu. The Bible says, for him to bring sons to glory. Bible říká, aby mohl přivést mnoho synů do slávy. He has to go through suffering. Proto musel projít utrpením. Jesus Christ came. Ježíš přišel. Not to bring us to religion. Ne proto, aby nás uvedl do náboženství, or to Christianity, nebo so to speak. Do křesťanství. He came to bring přišel, aby out nás of shame vyvedl z hanby into glory. Do slávy. Sin is shame. Hřích je hamba. Sin is humiliation. Hřích je ponížení. Sin is bondage. Hřích je svázanost, otroctví, bída. The Bible said for all have sinned. Bible říká, všichni zhřešili. Chapter 3 of Romans, Římanům 3:23. All have sinned. Všichni zhřešili. Můžete to dát Římanům 3:23. A odpadli od, nebo chybí jim Boží sláva. A postrádají Boží slávu. That's what sin does. To je práce hříchu. Sin is humiliation. Hřích je ponížení. Hřích je ostuda. Hřích takes away the glory. Sebere slávu. And so Christ has to come. Kristus musel přijít. And took on our body of humiliation. Vzít na sebe to naše tělo ponížení. To the valley of shame. Projít údolím hamby. He laid out away all his glory and majesty. Odložil svou slávu, odložil svou důstojnost. And took on humanity. Oblékl si lidství. Why? Proč? So he can bring us back to aby glory. Nás vrátil zpátky do slávy. A real Christian, skutečný křesťan, opravdové Boží dítě, is a glorious person. Je slavná bytost. The Bible says, Bible říká, the path of the just cesta spravedlivého is like a shining light se rozsvěcí that shines brighter jasněji, and brighter jasněji and brighter a jasněji až do dokonalého dne. If we understand genuine Christianity, když pochopíme pravé křesťanství, and you cannot say you understand it, a nemůžeš říct, že už to chápeš, unless you understand glory, pokud nechápeš slávu, Christ came to do one thing, Kristus přišel udělat jediné, to pay for our past, zaplatit za naši minulost, to die for our shame and umřít za naši hanbu a ponížení and bring us a back uvést to nás zpět do slávy. So don't tell me, jsem věřící. Neříkej mi, jsem věřící. Show me the glory. Ukaž mi slávu. And so here the Lord was saying, Pán říká,
What's wrong with you? Co je s vámi? Shouldn't Christ have suffered all this humiliation? Co pak Kristus nemusel vytrpět veškeré ponížení? And shame. Neměl trpět hambu, urážky. And enter back into his glory. A vrátit se pak do své slávy. Filipským 2 says. Let this mind be in you. Tuto mysl mějte. Which was also in Christ Jesus. Kterou měl i Kristus Ježíš. Who though was God. Který ačkoliv byl Bohem. Did not keep his position as a God. Tak si svou pozici jako Bůh nedržel, ale odložil svou důstojnost a moc. And took on humanity. Oblékl si člověka. And was made in the likeness of men. A byl podoben lidem. And even becoming human, he humbled himself to death. A i jako člověk se ponížil až na smrt. Even death on the cross. Ke smrti na kříži. A proto ho Bůh tak moc vyvýšil. On tu slávu, kterou měl, dobrovolně odložil. My jsme ji ztratili, protože jsme byli zostuzení. My jsme ztratili svou slávu. Protože jsme se vzbouřili, hřešili jsme skrze zakázané ovoce. Ale Ježíš willingly laid down his glory. Se té slávy dobrovolně vzdal a odložil ji. My jsme ji ztratili. Because we have sinned. Protože jsme zhřešili a ztratili slávu. Like Radim was reading. Jak říkal Radim? Jesus said. Ježíš řekl. Was that Radim who said that? Nobody takes my life from me. Nikdo mi život nebere. I willingly lay down. Já ho dobrovolně pokládám. Dávám svou slávu. Pokládám svůj život. I allow myself to be humiliated. Nechám se ponížit. He was bearing your shame. On nesl tvou hambu. And my shame. Mou hambu. And your curse. Tvé prokletí. And my curse. A mé prokletí. And your sin. A tvůj hřích. A můj hřích. So what? Aby so he can bring us back. Nás mohl uvést zpět do slávy. He was not supposed to be put in shame at all. He was not supposed to be put in shame. On, Ježíš, zostuzen být vůbec neměl. He didn't sin at all. On vůbec nezhřešil. Vůbec. God was not supposed to afflict him. Jeho Bůh neměl sužovat. No. Ne. What did he do? Not za co? Nic neudělal. Byl to náš hřích. It's our curses. Naše prokletí. It's our diseases. Naše nemoci. It's our poverty. Naše chudoba. It's our humiliation. Naše ponížení a ostuda. That was put on him. Naše hamba byla vložena if na něj. Believe, když uvěříš, if you know, když poznáš, that Jesus Christ was humiliated, že Ježíš Kristus byl ponížen, it was not for a movie. Nebylo to kvůli tomu, aby se natočil film. It was for you to get back glory. Bylo to proto, aby ty ses dostal zpátky do slávy. If you don't get back the glory, pokud nezískáš svou slávu zpět, zemřel zbytečně. Did you see all the insult? Viděli jste, all jak the whipping, uráželi, all that humiliation, jak ho byli, jak ho ponižovali? It's for your glory. To bylo kvůli vaší slávě. It's not for you to be a religious person. Ne proto, aby se z vás stal pobožný člověk. It is for our glory. Ale pro naši slávu. In fact, Paul told the church there. Pavel řekl církvi. That my suffering is for your glory. Moje utrpení je pro vaši slávu. Jesus suffering. Ježíšovo utrpení. And humiliation. Jeho ponížení. Is for our glory. Byly pro naši slávu. So as a child of God, ty, jako Boží dítě, máme chodit ve slávě. Máme chodit v moci. Nobody and nothing. Nikdo a nic. Should dominate us anymore. By nám už nemělo panovat. Somebody say hallelujah. Hallelujah. Nobody and nothing. Nikdo a nic. No sickness. Žádná nemoc, no disease, žádná choroba, no poverty, žádná chudoba, no demon, žádný démon, no king of žádný král, královna right nemá právo to dominate us. Nám už dál vládnout. Somebody say hallelujah. Řekni hallelujah. No, I wouldn't let that happen. Ne, já to nedovolím. Because protože he was humiliated. On byl ponížen. Bible říká, he was humiliated. On byl ponížen. He was insulted. Urážen. He was despised. Pohrdán. Why? Proč? For your glory. Pro vaši slávu. He was wounded. Zraněn. For your transgression. Pro vaše přestoupení. He was bruised. Trýzněn. For your iniquity. Pro vaši nepravost. The chastisement. Trestání za váš pokoj bylo vloženo na něj. And by his a jeho ranami jste uzdraveni. We have the right to demand that. My máme právo toto vyžadovat. Somebody say hallelujah. Halleluja. Whatever he paid for. Cokoliv zaplatil. We have the right na to, to demand máme právo vyžadovat to. Let me tell you something. Něco vám řeknu. We are to rule here on earth. My máme vládnout tady na zemi. Not when he comes. Ne, až se vrátí Ježíš. Today. Ale dnes.
Now. Teď. We're not a religious bunch. My nejsme náboženská banda. Nevím, jestli máme, no, nevím. Ne, that's a lie from hell. Ne, to je lež z pekla. Because the spirit Duch of the master mistra dwells in you. Přebývá v tobě. In fact, Peter said, Petr řekl, the spirit Duch of glory slávy dwells in you. Přebývá ve vás. Hmm. Tell somebody, řekni sousedovi, the spirit Duch of glory slávy přebývá v tobě. Ila marabu shandara babari adere. Oh, I love that. To miluju. The spirit of glory. Duch slávy. Dwells in you. Přebývá v tobě. What is suffering? Proč to utrpení? Proč to ponížení? Why would a king of the angels Proč král andělů be brought so low? Byl takhle snížen, ponížen. For your glory. Pro vaši slávu. And for my glory. Pro mou slávu. That has to be an instinct. Tohle musí být instinkt ve tvé vnitřní bytosti. Vnitřní vědomí. That makes you shake off every nonsense. Které tě donutí setřást jakýkoliv nesmysl a odmítnout. Tohle není pro mě, najděte na to někoho jiného. Not me. Já ne. Not me. Já ne. I am a child of glory. Já jsem Boží dítě, dítě slávy. I am a child of glory. Já jsem dítě slávy. Jesus suffered my shame. Ježíš snášel mou ostudu, mou hanbu. Look at chapter 2 of Hebrews. Židům 2. I have no time to preach today. Dneska nemám čas. I better go to America, man. Pojedu do Ameriky. Kenya. Do Kenii. Now I'll be going to Kenya in June. Do Kenii pojedu v červnu. And right there you can elephants are walking out by your hotel room. A tam bydlíte v hotelu a chodí vám kolem verandy slon. How do you feel? You know, just woke up in the morning, the first person you saw was an elephant. Jak by vám ráno bylo, jestli takhle ráno probudíš, otevřeš oko a tam slon. How does elephant greet good morning? Slon dělá ooooh. Takhle ooooh. Dobré ráno. Jak zdravý slon. Hebrews chapter 2. To nemůžu říct. Tak Židům 2. Somebody say hallelujah. Hallelujah, i když nevíme. Yeah. And let's look at something here. If you read from verse 6 if you can. Od verše 6. Od verše 6. Židům 2, 6. Písmo na jednom místě prohlašuje. Co je člověk, že na něj pamatuješ? Co je lidský tvor, že tě zajímá? O málo nižším než anděli si jej stvořil, slávou a ctí si jej korunoval, k jeho nohám si složil vše. Když tedy vše položil do jeho moci, nezbylo nic, co by mu nepodal. Teď ovšem ještě nevidíme, že by vše bylo v jeho moci. Vidíme ale Ježíše, který se stal o málo nižším než andělé, jak je nyní pro utrpení smrti korunován slávou a ctí, neboť z Boží milosti zakusil smrt za nás, za všechny. Aleluja. Go ahead. Ten, pro něhož a skrze něhož je všechno, se totiž rozhodl přivést mnoho synů do slávy. A tak považoval za vhodné přivést původce jejich spasení k cíli skrze utrpení. Skrze utrpení. So what is he doing there to bring in many sons to glory? Aby přivedl mnoho synů do slávy. Do you know what glory looks like? Víš, jak vypadá sláva? We don't really know. That's why we don't know what we got. My to právě nevíme a proto nevíme, co máme. What does glory look like? Jak vypadá sláva? So you don't know if you have it, you know. Abys poznal, že to máš. So we may not really know if we have glory or not. My vlastně možná ani nevíme, jestli tu slávu máme nebo ne. What does glory look like? Jak vypadá sláva? Jak? Jak? So what do you mean glory? Co to znamená sláva? Yeah, but Peppa, that's going to vítězství. Peppa řekl vítězství. That's a part of that. To taky patří but k tomu. You see here, ale vidíš, all he did, že všechno, why co he came, udělal, proč přišel, why he died, proč zemřel, and rose, proč vstal, bylo, aby přivedl tebe a mě do čeho? Glory. Do slávy. If you look at chapter 1 of Genesis, Genesis 1, in fact, the Bible was talking about it, that angels were jealous. Tam Bible mluví jinde o tom, že andělé záviděli. Here in Hebrews, say, tady v Židům what is man? Se cituje, co je člověk? Yes, God, what is man? Co je člověk? That you are always thinking about. Že na něj pořád myslíš.
Tell somebody. Řekni sousedovi. God is always thinking about. Bůh na tebe pořád myslí. Bůh na tebe pořád myslí. And you're always so mindful of him. Pořád, proč se tím always visit him. Člověkem zabýváš, proč ho pořád navštěvuješ? In Proverbs chapter 8, you know. Sam. I mean, Proverbs 8. Přísloví 8. The wisdom there I was speaking. Moudrost mluví. Which was Jesus for sure. Ježíš samozřejmě. And my delight was with the sons of men. Říká, mé zalíbení bylo v synech člověka. That was with angels. Ne s anděli. His delight. Ale jeho bavilo být. Always with the sons of men. Ze syny člověka. Somebody say hallelujah. So he came to bring on us. On přišel. To glory. Aby nás přivedl do slávy, aby nám vrátil slávu, kterou jsme ztratili skrze hřích. That's why he came. Proto přišel. So it wasn't just only him getting back to his glory. To znamená, že do té slávy se nevracel pouze on. Is this we coming with him? Ale my spolu s ním. We rising with him. My vstáváme spolu think s ním. About the Old Testament saints. Starozákonní svatí. Abraham, Izák, Jákob, proroci. They were all locked down there in paradise. Byli zamčeni dole v ráji. Across is hell. Přes příkop bylo over peklo. Here is paradise. A na jedné straně ráj. And in between is a big gulf. Mezi nimi velký příkop, přes který se nedalo projít. They trusted God, they served God. Svatí staré smlouvy důvěřovali Bohu, milovali Boha, věřili v Boha. Přesto byli zamčeni v ráji. And they can't go to heaven. A nemohli do nebe. They were limited. Byli omezení. They can't go. Nemohli odejít. Because their sins cannot be washed. Protože jejich hříchy ještě nebyly umyty. By the blood of animals. Byly umyty pouze krví zvířat. Animal blood cannot wash away sin. A krev zvířete nemůže hřích umýt. Their sins were covered. Jejich hřích byl pouze přikryt. It was not washed away. Ale ne smyt. They were saved on credit. Ti lidé byli spasení na dluh. When Messiah come, I pay. Až přijde Mesiáš, tak Messiah zaplatím. Come, až přijde Mesiáš, nah, tak zaplatím. Mesiáš přišel. And on Calvary has paid for our sins. Na Kalvárii zaplatil za naše and hříchy. He goes down to paradise. Šel dolů do ráje. And break the chains. Rozbil okovy. And they came out of a oni vyšli ze svých hrobů. Aleluja. He led captivity captive. Vedl zajaté vězně. And gave gifts unto men. A dal dary lidem. Oh, aleluja. Oh Jesus. So. What is the gospel? Co je evangelium? It's a gospel of glory. Dobrá zpráva o slávě, evangelium o slávě Boží. The Bible says we are born the image of the heavenly man. Že jsme nesli obraz pozemského. The scars of Adam. Jizvy Adama. His sin, his bondage, jeho hříchu, otroctví, his pout, chudoba. But now it's time to be the image of the heavenly. A nyní je na čase, abychom nesli obraz nebeského, slávu Kristovu. The glory slávu of his resurrection. Jeho vzkříšení. What does the empty tomb say? Co říká prázdný hrob? Glory. Sláva, glory, sláva, glory, sláva, glory, sláva. The prison door is open. Vězení se otevřelo. Můžeš vyjít ven. You are free now. Máš volnost. Let us make man our image. Učiníme člověka k obrazu našemu. After our podle naší nature. Podoby, let charakteru, ať carry the lidé dominion nesou panování the power a moc. And the glory. A slávu. Let them rule and reign. Ať vládnou a kralují. We lost that glory. Ale my jsme tu slávu ztratili. Instead of having dominion, místo toho, abychom panovali, we've been dominated. Panuje někdo nám. And now Christ has come. Kristus přišel, paid the price, zaplatil cenu, we should come out abychom of prison vyšli z vězení, and out of that dominion of sin, vyšli z domény hříchu, satana, tmy, chudoby, bídy a beznaděje a vešli do slávy synů božích. Bible říká, že stvoření čeká. Čeká, až uvidí manifestaci of the glory slávy of the sons of God. Synů božích. Aleluja. Stvoření čeká. Let them come. Ať přijdou. To set us free. Ať nás vysvobodí. That's why God want to bless you. Proto ti Bůh chce požehnat. On ti chce požehnat. On ti chce požehnat. Everything you touch, aby cokoliv, na cokoliv šáhneš, bring it into glory. Si přinášel do slávy. Look at the shoe in your leg. Podívej se boty, které máš. If a prostitute bought it, kdyby si je koupila prostitutka. Look at the bag you got. Podívej se na svou kabelku. If drug addict got it, kdyby si ji koupila narkomanka.
Look at the car you are driving. Podívej na auto, které máš. If you smoke, I had it. Kdyby ho měl kuřák. Look at the house you live in. Kdyby se na svůj dům. If it's a strip club. Kdyby to byl striptease. Creation. Stvoření. Is crying. Křičí. For the sons of God. Pláče, to come. Aby přišli Boží synové. Take them over. A převzali ho. To bring them to glory. Vyvedli ho do slávy. Atmosféra, do atmosféry modlitby, chvály a uctívání. Haleluja. Jesus came. Ježíš přišel, aby tě přivedl do slávy. Anything less than glory. Cokoliv je méně než sláva. It's not Christianity. Není křesťanství, ale náboženství. But we have tried to remain normal. Ale my se snažíme zůstat normální. Natural. Hlavně přirozeně. We want to, blacks want to be as black as possible. Černoši chtějí být tak černí, jak je to jenom možné. As European as Evropan possible. Chce být tak evropský, jak to jenom je, já. Where is the glory in that? A kde v tom je There's sláva? No glory in that. Tam v tom sláva není. What you call glory is shame. To, čemu říkáš sláva, Christ je hanba. Kristus vstal and he want to a bring you chce tě uvést do slávy věčného Otce. Haleluja. I pray you get something to. Modlím se, aby si z toho dnes and něco měl. In 1 Peter, 1. Petr, chapter 1. 1. In fact, it says in verse 3, it says, blessed be the God and Father of our Lord Jesus Christ, which according to his abundant mercy had begotten us again unto a lively hope by the resurrection of Jesus Christ from the dead. Go ahead and read for us if you can. Verše 3. Požehnaný Bůh a Otec našeho Pána Ježíše Krista, který nás podle svého velikého milosrdenství znovu splodil k živé naději, vzkříšením Ježíše Krista z mrtvých, k dědictví nezničitelnému, neposkvrněnému a nevadnoucímu, uchovávanému v nebesích pro vás, kteří jste mocí Boží střežení skrze víru k záchraně, která je připravena, aby byla zjevena v posledním čase. Proto jásáte, i když jste nyní nakrátko, je-li to nutné, zarmouceni rozličnými zkouškami, aby osvědčenost vaší víry, vzácnější než pomíjející zlato, jež je zkoušeno ohněm, byla nalezena ke chvále, slávě a cti při zjevení Ježíše Krista. Ačkoliv jste ho neviděli, milujete ho. Ačkoliv ho ani nyní nevidíte, věříte v něho a jásáte nevýslovnou radostí, plnou slávy, docházejíce cíle své víry, záchrany duší. Tuto záchranu horlivě hledali a po ní pátrali proroci, kteří prorokovali o milosti pro vás připravené. Zkoumali, na který nebo na jaký čas ukazoval duch Kristův v nich, když předem svědčil o utrpeních určených Kristu a o velké slávě, která přijde po nich. Okay. The sufferings of Christ. Kristova utrpení and the glory. A sláva, která přijde po nich. Is the glory of salvation. To je sláva spasení. The glory sláva of emancipation. Osvobození. The glory of God. Sláva Boží. The resurrection. Vzkříšení is the most wonderful door of glory. Jsou nejskvělejší dveře do slávy. And that means that our sins are paid for. Znamená, že za naše hříchy bylo zaplaceno. Satan has lost. Satan prohrál. All he gained in všechno, the Garden of Eden. Získal v rajské zahradě. He has lost. Ztratil on the cross. Na kříži na Golgotě. And man can now enter back into glory. Člověk se smí vrátit zpátky do slávy. Haleluja. You have to understand. Musíte chápat. What men are looking for. O co lidem jde a co hledají. Maybe you don't even know what you are looking for. Možná ani ty nevíš, co hledáš. You are looking for one thing. Hledáš jednu věc. For glory. Slávu. All we do on earth. Všechno, co na zemi známe, je snaha o hledání slávy, protože ta ztracená sláva, ta ztracená sláva je něco, co všichni v sobě máme. My víme, že jsme o něco přišli, ale nevíme, co to vlastně je. A hledáme tu slávu, to panování. Lidé se často navzájem zabíjejí, protože hledají slávu. Chtějí vlastnit, mít a mám vlastnost, vlastnit. A? It's not money, it's not property. Nehledají peníze, nejde jim o majetek. They are looking for glory. Oni hledají slávu.
In fact, that's why they, as Raj was saying there. Jak říkal Radim, proto. Even in religion. I v náboženství. They are looking for glory. Lidé hledají slávu. That's why they would pray in the public. A proto se modlí na veřejnosti. Aby je lidi viděli a tleskali jim. Zatroubí. I'm giving 10 korun. Dávám dnes 10 korun. Všichni to slyšte. Podívejte se dobře. Tu. Ježíš říká. Už mají svou chválu. My hledáme ztracenou slávu. That's the root of everything we do on earth. To je kořen toho, co na světě děláme. Proto jsou války, proto je chaos, proto je chamtivost, boje. Lidé se snaží něco získat, přivlastnit. Lidé nechtějí věřit v Ježíše Krista. Protože si myslí, že to není cesta ke slávě. Proto Ježíš říká, you know, don't pray like this, don't fast like this, don't give like this. Nemodlete se takhle, neposkete se takhle, nedávejte takhle. Seek the glory that comes from the Father alone. Hledejte jen tu slávu, která přichází od Otce. The glory that came from slávu, která vyšla z prázdného hrobu. Slávu spravedlnosti. Somebody say hallelujah. That come to the Holy Spirit. Která přichází skrze svatého Ducha, skrze krev Ježíše Krista. Kristus přišel do naší hanby, zaplatil za ní a otevřel pro nás dveře do slávy. Pro tebe i pro mě. V tomhle světě není nic materiálního, pozice, postavení, vzdělání, poznání, co by mohlo uspokojit ten vrozený hlad po slávě. Každý něco hledá. Cítíme hanbu, cítíme se prázdní, nazí. To do nás vložili matka Eva s otcem Adamem. Tu díru, tu prázdnotu. Lack of substance. To, že nám chybí podstata. Představ si, jaký dopad to mělo na Adama Evu, když si rázem přišli nazí. Ikabod, sláva odešla, sláva odešla. Tak začali hledat slávu ve fíkových listech. Hledali něco. Co máme, hele. Já mám, hele, jak jsem krásná, hezká. Lidi hledají slávu. Ale sláva v tom není. V těch věcech ne. Sláva je v prázdném hrobě. Somebody say hallelujah. Hallelujah. Jesus Christ, Ježíš Kristus chce, přišel proto, aby nás dostal zpátky do slávy. That's why he went into shame. Proto se nechal zostudit, to take away our shame, aby naši hanbu vzal, and our humiliation, aby sněl naše ponížení, and bring us, aby nás uvedl into glory, do slávy. Somebody say hallelujah. Hallelujah. The beauty, krása, excelence. Can you imagine Adam in the Garden of Eden? Dovedeš si představit Adama v rajské zahradě? When he speak, když mluvil, every creation shook. Celé stvoření se chvělo. When he's coming, když někam šel, všichni stáli v pozoru. Yes, ano, yes, ano, pane, ano. Všechno stálo v pozoru. And now, a nyní, in shame, v hanbě, even the beast can kill him. Ho může zabít i včela, která zdivočí. Had mu vyhrožuje a Adam utíká. Dřív se Adamovi had klaněl. A teď musí Adam kopat. Ježíš přišel a začal demonstrovat slávu nového člověka. He would walk on water. Šel po vodě. He would calm the storm. Uklidňoval bouři. He was demonstrating. Tím demonstroval slávu nového člověka. He would say, "Peace be still." Pokoj umlkni. Somebody say hallelujah. Hallelujah. He was carrying the glory of the new creation. On nesl slávu nového stvoření.
člověka, nového stvoření. A my máme chodit právě v té slávě. Mocí svatého ducha máme být zmocnění k tomu, abychom chodili v té slávě. Proto se snaží muži umlátit ženy do podřízenosti. Poslechneš mě, poslechneš mě. Proto jsou války. Rusko hledá slávu na Ukrajině. But it's a shame. Je to hamba. If your glory is only in killing people, it destroys cities. Pokud tvá sláva spočívá v tom, že zabiješ lidi a zničíš města, v tom sláva není. If you want glory, jestli chceš slávu, come to Jesus. Přijď k Ježíši. Come to Christ. Přijď ke Kristu. He came to restore back our glory. On přišel, aby vrátil naši slávu, slávu spravedlnosti, slávu pravdy, slávu Boží. In man, hallelujah. Člověku. Let's make man in our image. Učíme člověka k obrazu našemu. Podle naší podoby. Ať nese slávu Boží. Like a garment, jako roucho. Thank you, Jesus. Díky Ježíši. Thank you, Jesus. Díky Ježíši. Thank you, Jesus. Díky Ježíši. Oh, haleluja. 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 He, Jesus, was limited. Ježíš byl omezen. And took our limitations. Vzal na sebe naše omezení. And now he is risen from the dead. Nyní je vzkříšen z mrtvých. Už nikdy neumírá. He can walk through the wall. Může projít zdí. Why? Proč? Yes, put on his glory. Protože oblekl slávu. The limitation is gone. Omezení jsou pryč. Very soon. Velmi brzy. We're gonna put on total glory. Oblékneme kompletní slávu. Where this mortality, kdy tato smrtelnost oblékne slávu. Aleluja. I can't imagine in paradise. Dovedu si představit v ráji, jak budem utíkat s Andrejem. Shup to the river of life. Shup do řeky života. Shup. We can go to anywhere we want to go. A můžeme jít kam chceme. No limitation. Nebudou omezení. No fear. Nebude strach. No sickness. Nebude nemoc. No disease. Nebude choroba. No sense of guilt. Nebude žádný pocit viny. No sense of condemnation. Žádný pocit odsouzení. No sense of sin. Žádný pocit hříchu. No sense of lack. Nebudeme si uvědomovat totally nedostatek. Limitless. Všechno bude bez omezení. Haleluja. Now that's glory. To je sláva. We love. Milovat budeme love. Láskou. We love. Láskou. We walk in glory. Budeme chodit ve slávě. Moci. We walk in majesty. Majestátu. We put on immortality. Oblékneme nesmrtelnost. We can look at the face of God. Podíváme se do Boží tváře. And kiss the lips of Jesus. A políbíme rty Ježíše Krista. And we and angels will hug and kiss. Budeme se objímat a líbat s anděli. Somebody a zpívat spolu s nimi. Haleluja. He came to bring sons to glory. Přišel uvést syny do slávy. Thank you, Jesus. And so we wear off that humiliation. Takže svlékneme ponížení. We wear off that humiliation. Svlékneme ponížení. And that bondage. To pouto. And that shame. Tu hanbu. And the death is conquered. A smrt bude poražena. Can somebody say hallelujah? Řekni hallelujah. And death is conquered. Smrt je poražena. And hell is conquered. Peklo je poražené. And bondage is conquered. A pouta jsou poražená. Otroctví a hřích jsou smyty. Thank you, Jesus. Díky Ježíši. I want some more crazy people in church. Já chci v církvi víc cvoku. What people call normal is not normal at all. To, čemu říkáte normální, není normální. I'm telling you. But if we have a king, když máme krále, who is risen který je vzkříšený z mrtvých, and he is in me, a je ve mně, and he is in you, on je v tobě, in all his glory, ve vší své slávě, we are to put on glory, máme obléknout slávu, the glory of the sons of slávu God. Synů Božích. I am going to keep looking. I'll keep looking. Budu dál hledat. In many places in the world. Na mnoha místech ve světě. I find people that can rejoice at what I'm saying. Dokud nenajdu lidi, kteří se budou radovat z toho, co říkám. Anywhere. Ať je to kdekoliv. You wanna go with me? Let's go. Kdo chce, se mnou může jet. Somebody say hallelujah. Hallelujah. But I know you got it. Já vím, že máte, že jste to přijali, že to nasáváte. The stone. Kámen. Is rolled away. Je odvalen. Our glory is come. Naše sláva je tady. Jesus Christ. Ježíš Kristus. Is our glory. Je naše sláva. He's alive. On je živý. We are alive with him. A my jsme živí s ním.
We are alive in him. Živí v něm. He's alive in us. On je živý v nás. He has come přišel, to bring us aby nás uvedl do slávy. Ought not Christ co pak Kristus to suffer all these things neměl tohle všechno vytrpět and to enter a vrátit se zpátky do své slávy? Bratři a sestry, Kristus trpěl pro vás. Nesl naší hanbu a ponížení. By total faith in him, a úplnou vírou v něj, as Milu was singing today, jak zpívala Miluška, we can enter můžeme glory, vejít zpátky do slávy, glory to glory, od slávy do slávy, od slávy ke slávě. Haleluja. Everything the devil does, všechno, co ďábel dělá, všechno, co dělá svět, is to bring us to shame, je přinést nás do hanby. But you shall know the truth. Vy ale poznáte pravdu the truth a ta pravda vás osvobodí. That's when they want to condemn your conscience. Proto ďábel stále odsuzuje vaše svědomí. Infuse your mind, neustále do vaší mysli vpouští hřích, otroctví a říká vám mlč. Mlč! Nejste tak svatý. Mlč! Shut up, sit down. You ain't that holy. You ain't that righteous. Tak svatý nejsi, tak spravedlivý nejsi. And we obey him. A my ho posloucháme kolikrát. Kolikrát ho poslechneme a myslíme si, že to je křesťanství. Není. Don't tell me you are saved. Neříkej mi, že jsi spasený. Show me the glory. Ukaž mi slávu. It is the glory. Je to sláva of an emancipated osvobozeného spirit ducha. The Bible says, Bible říká, that even though our outer man is weak, i když náš vnější člověk hyne, slábne, náš vnitřní člověk je plný slávy, života věčného každý den. A z toho vnitřního člověka, naše mrtvé k smrti odsouzené tělo, se obživuje, probouzí, posiluje, zmocňuje kvůli slávě, která žije ve vás. Král brzy přijde, polnice zazní a mrtví v Kristu stanou první. A my, kteří budeme žít a zůstaneme tady, budeme spolu s ním uchváceni. Jesus Ježíš came. Přišel. Jesus Ježíš arose. Stal. And Christ has broken the wall. Zrušil zeď. That blocked us from the glory of God. Která nám bránila v přístupu ke slávě Boží. He has built a bridge. Vybudoval most. Over the chasm. Přes ten příkop. We can now come. A my můžeme přijít směle. And boldly. S důvěrou. To the very presence. Přímo do Boží přítomnosti. Glory is a word away. Sláva je jen slovo daleko. Father, Otče, in the name ve jménu of Jesus Christ, Ježíše Krista, I come to you. Přicházím k tobě. And you are in glory. A seš ve slávě. Hallelujah. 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 Raduju se v tobě. You, Lord, děkuju ti, Pane, za to, že mé hříchy jsou odpuštěny. Děkuju ti za to, že jsi zaplatil za moje hříchy, že jsi vzal moji hanbu, vzal moje ponížení a uvedl jsi mě do slávy. Anywhere now you are in your life. Kdekoliv teď v životě jsi. In any personal struggles. A máš osobní boj. Where everything is trying to put you to shame. A všechno kolem tebe se tě snaží zahambit a zostudit. In humiliation. Ponížit. Insult. Urážet. The devil is a liar. Ďábel je lhář. I said to you by the Holy Spirit. Říkám ti z Ducha Svatého. It will turn to your glory. Obrátí se to ve tvou slávu. It will turn to a testimony. Obrátí se to do svědectví. It will turn to a joy. Obrátí se to v radost. Yes, you may not be sorrowful. Možná teď je trápení a bolest. But I say by the Holy Spirit, ale z Ducha Svatého ti říkám, že sláva Boží to situaci změní. It will turn to your glory. Obrátí se to pro tvou slávu. Vítězství je tvé. Don't give up. Nevzdávej se. Věř dál Bohu. Důvěřuj Bohu. Sláva Boží pracuje v tobě. To, co ďábel zamýšlel pro tvé zostuzení a hanbu, z toho Bůh udělá bránu do slávy. Haleluja! Ďábel si myslí, že Krista zostudí tím, že ho zabil, urážel ho, ale nakonec smrt se pro něj stala branou do slávy. Haleluja! To, co vypadalo jako největší ostuda, největší urážka, největší hamba, se stalo branou do slávy. I pray for you today. Modlím se za vás ve jménu Pána Ježíše Krista, v jakékoliv oblasti svého života, kde máš boj, kde trpíš urážky,
bolest, rány ve tvém životě. Dnes se modlím za tebe ve jménu Pána Ježíše Krista skrze Kristovu krev, aby ta věc, která byla určená pro tvou slávu a pro tvůj pád, byla naopak odrazovým můstkem ke slávě ve jménu Ježíše. Každá práce nepřítele ve tvém životě, na zdraví, na financí, v každé oblasti, kde ďábel chce zostudit ve jménu Ježíš, ať je to branou do slávy, branou do slávy, branou do slávy ve jménu Ježíše Krista. Syn Boží, Ježíš Kristus, musí být oslaven ve tvém životě. Postav se a řekni, Pán Ježíš Kristus musí být oslaven v mém životě. Tohle to bude má radost, tohle bude moje sláva. Bůh tohle udělá pro dobrou věc ve jménu Ježíše. Nebudu se stydět, nebudu ponížen, pro sláva Boží je, protože je na mě. Spasitel žije. Nesl mou hambu. Nesl mé ponížení. Já mám jediné, a to slávu. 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 Slávu Boží. Slávu Boží. Slávu Boží. Ta je na mém životě. Ta je na mé rodině. Ta je na mých lidech. Ta je na téhle církvi. Ta je na téhle službě. Ta je na televizní službě. Sláva Boží. Sláva Boží. Je na vás. Sláva Boží. Je na vás. Ve jménu Ježíš. On je živý. On je živý. On je živý. Thank you, Jesus. Hallelujah. Even just physically. I fyzicky. Imagine the humiliation. Představ si ta ostuda. Imagine the shame. Ta hamba. For all the disciples. Pro všechny učedníky. As they watched him crucified. Když se na něj dívali, jak je přibitej na kříž, zbitej, zmlácenej, uráženej. They watch him die. Dívali se na to, jak umírá. Na ostudnou smrtí. Nahý muž mezi dvěma zloději. Ďábel a lidi umí lidi zahambit. Boha celého vesmíru pověsíte nahatýho mezi dvěma zločinci. Vyměnili ho za Barnabáše. Barabáše. Listen very carefully. Dobře mě poslouchej. Satan got his pay in full. Satan dostal svou platbu celou. Our sin. Za náš hřích. Was paid in full. Bylo zaplaceno úplně. No devil in hell. Žádný ďábel v pekle. Any right. Nemá právo. Any right. Nemá právo. To condemn. Tě odsuzovat. Our sins are paid in full. Za naše hříchy bylo zaplaceno. I want to tell you something on Tuesday if you call. Když přijdeš v úterý, něco vám řeknu. And I'm going to tell Rajin to put off this thing. A vysílat se to nebude. Yeah. So, don't come here. I see Marek, look at me like that. Marek kouká, nevěří. Pastor, to nedělej. Pastore, ne, nedělej. My brothers and sisters. Bratři a sestry. And I know. Já vím. And I know. Vím. The glory is come. Že sláva přišla. The glory is come. Sláva přišla. You will know more struggle to pay your bills. Už nebudeš usilovat a potit, abys mohl zaplatit své účty. In the name of Jesus. Ve jménu Ježíše. You will no more struggle to feed your children. Už nebudeš mít potíže v tom uživit děti. In the name of Jesus Christ. Ve jménu Ježíše Krista. You no more sleep in pain, wake up in pain. Už nebudeš usínat v bolesti a probouzet se v bolesti. In the name of Jesus Christ. Ve jménu Ježíše Krista. Every walk of shame in your life. Každá práce hanby ve tvém životě je odsouzená. Every struggles, every pain. Každý boj, každá bolest ve jménu Ježíše Krista. Každá hamba, která visí na tvou hlavou, přikazuju zničit ve jménu Ježíše Krista. Ty jsi dítě slávy. Ty jsi dítě slávy. Ty jsi dítě slávy. Kristus musí být oslaven ve tvém životě.
Kristus musí být oslaven ve tvém životě. Ve jménu Ježíše. Dny hamby skončily. Dny hamby skončily. Dny hamby skončily. Otče, dáváme ti chválu a slávu. Haleluja. Ty jsi, Pane, položil naši hambu na Ježíše. Položil naši bolest na našeho Spasitele. Haleluja. That from now on, oh, abychom ode dneška, Pane, mohli chodit ve slávě, ve slávě nového stvoření. The Lord is changing your garment of shame today. Pán tě převléká z roucha hamby. Andělé jsou tady, aby sejmuli roucho hamby, sejmuli roucho harmy, jako v případě Jošuji, velekněze. To roucho hamby a ostudy, ten turban, koruna, ponížení je snět ve jménu Ježíše. A on tě obléká rouchem slávy ve jménu Ježíše Krista. Přijmi to ve jménu Ježíše. Přijmi změnu roucha. Změnu roucha. Změnu roucha. Změnu roucha. Změnu roucha. Tvá hamba je pryč. Tvá ostuda sejmutá. Mocné jménu Ježíš Kristus. The glory is here. Sláva je tady. The glory of the Lord is upon you. Pánova sláva je na tobě. His blood is upon you. Pánova sláva je na tobě. His blood has washed jeho krev umyla tvůj hřích. The glory is here. Sláva je tady. The glory of the Father. Sláva Otcova je na vašem životě. Jsi vyvolen pro slávu, určen pro slávu. And the glory of God brighten your life. Sláva Boží rozsvítí tvůj život, osvítí tvé oči a dá ti naději. Dá ti naději k životu ve jménu Ježíše Krista. And Father, we adore you this morning and Otče, my tě adorujeme dneska. And bless you. My ti žehnáme. Pane života. Now. Nyní. Let this bread and wine be sanctified. Ať je ten chléb a víno posvěcen. In the name of God the Father, ve jménu Boha Otce, God the Son, Syna, and the Holy Spirit, svatého Ducha, in the wonderful name of Jesus v nádherné jménu Ježíš Kristus. As your broken body today, tak jak budeme dneska přijímat tvoje zlomené tělo, everybody pray, prolitou krev, Lord, modlíme se a řekni, Pane, umyj můj hřích, cleanse me from očisti mě every guilt, from od každé every viny a odsouzení. I repent of every unrighteousness, dělám pokání z každé nepravosti, knowingly or unknowingly, vědomě nebo nevědomě spáchané, wash me, my God, umyj mě, Bože. And Lord, as I receive your body and blood tak jak budu dneska přijímat tvoje tělo a krev. Pomož mi vejít do větší úrovně slávy, větší výše slávy, která je v Kristu Ježíši. Víc a víc, ať jsem jako ty. Víc a víc jako ty. Víc a víc jako ty. Jako můj Ježíš. Jako vzkříšený král. Otevři mi oči, ať víc vidím tvoji slávu. Ať vidím tvou moc, tvůj majestát. Ať svítím ve tvé slávě, ve svobodě, ať chodím, kterou si mě Ježíši koupil. Uctívám tě, Ježíši. Uctívám tě, jsi můj pán, můj Bůh, můj král. Jiného pán ani krále nemám kromě tebe. Pane Ježíši Kriste, Boží synu, uctívám tě. Uctívám tě. Ve jménu Ježíše. Amen. Hallelujah. Thank you, Lord Jesus. Hallelujah. And we worship you, Father. Uctíváme tě, Otče. And we thank you and bless you. Děkujeme ti a žehnáme ti za to, kdo jsi. Thank you for děkujeme ti za to, že jsi přišel na zem a vrátil nás do slávy. Nyní, Otče, ve jménu Pána Ježíše Krista, jako tvůj služebník, prohlašuji tvou slávu na tvých dětech, prohlašuji tvou slávu na tvých lidech ve jménu Ježíše. A jak budeme odcházet, stejná Boží sláva, která otevřela hrob a Kristus vyšel ven, stejná sláva, ať spočine na tvých životě ve jménu Ježíše. Stejná sláva Boží, která vzkřísila Krista z mrtvých, ať spočine na vás mocné jménu Ježíš a zničí hambu, zničí ponížení ve jménu Ježíše. The glory of God. Boží sláva je na vás in Jesus ve jménu Ježíše. Řekni sousedovi, Boží sláva je na tobě. Hallelujah, God bless you. Na tobě také. Thank you, Lord Jesus. Amen.